Čus hnus, dámy a pánové. Vítám vás Petrolej Games. Máme tady další hororovečku, pokud jste si nevšimli. Podle názvu nebo náhledového obrázku na internetovém portálu youtube.com. Přednedávnem vyšla hra, která má název Mortuary Assistant, neboli Pohřební asistence. Hrajeme za mladičkou slečinku, která byla povolána na noční směnu, aby nabalzamovala pár mrtvých těl. Avšak ty tělízka jsou ďábelsky posednuté. Každopádně vínečko Cigánek, sponzor pořadu, my se napijeme a jdeme na to vypijavice. It was just really weird. So some stuff fell over. That's not a big deal. No, I know. It wasn't even my fault, but he sent me home right after that. I'm just really worried. He was supposed to finalize my stuff today. And he said he would, right? Yeah. So, that's a good thing. Yeah, it just didn't feel like he meant it. Like he just said it to get me out of the building. Wait a sec, I have another call. Hello? Hey, Rebecca. It's Raymond. Oh, hi, Mr. Delver. Look, if I did anything wrong today, just... No. I wanted to apologize. You've done a fantastic job. I'm just not feeling too well. That's actually why I'm calling. I know it's late, but we just got 3 new cadavers, and no one else can make it in right now. I was hoping you could come in and take care of them. Well, yeah. Are you sure? I mean, of course. Excellent. You're doing me a huge favor. I took care of the rest of your onboarding. We're all set. And your new badge is in your personal belongings drawer in the back room. That's great. Thank you. I'm on my way right now. I hope you feel better. Thanks again. I'll see you tomorrow. Bye. Holy shit! That was him. He signed me on. He needs me to come in tonight. See? I told you it was fine. Congratulations. Thanks. I have to go. Like, right now. I'll talk to you later. Už neotravuj, máme nějakou práci. Dámy a pánové, já nevím, jak vy, ale já bych sem teda takhle v noci nepřijmul tady tuhle malinkou nabít čičku. Aby sem za deštivé noci přišel nabalzámovat nějaké to tělísko. Polomrtvé. No co polomrtvé? Mrtvé. Stuhlé. Jak filé rybí v mražáku. No a jsme tady. Máme krásné počasíčko. Velice vhodné pro dnešní jobík. Můžeme za sebou zavřít aspoň, kurva, ale ať tady sem nenaprší. Děkuji. All right. Guess I'll head to the back and get started. Děkuji, že jste přišla v tak krátké době. Tělo, které se momentálně nachází v balzamovací místnosti, je hotové. Vraťte ho do chladírny a začněte s dalším. Nechal jsem klíč od balzamovací místnosti v horní zásuvce na recepci. Raymond! Jojo! Raymonde! A proč si to neudělal sám, ty zmrde? Tak jo. Zásuvky, posuvky. A klíč je zde. Tak jo. Bychom měli. A tady vlastně nic. To jsme my. Krásná, vnadná, mladá žena. Nevím, proč nás napadlo zrovna dělat takovouhle práci. Mohli jsme skončit raději někde ve strip baru, ale ne. My tady balzamujeme tělíska přímo před panem Ježíšem Kristem. Ten sám je z toho pěkně vykulený. Křížeček si tady zapomněl. Takhle to odemyká, jo, takhle. Tak jdem. Už tady smrdí. Že to je pěkně vyschlý, vole. Z něho normálně vysáli duši. Všecí čerti. Každopádně tohle je jedna z těch lepších hororovek. Sami si můžete povšimnout, že atmosféra je více než hutná. Dala by se krájet nožem značky Henkelbach od Horsta Fuchsa. No, tohle tělo je teda už kompletně vyhotovené, vypreparované, nachystané na výstavku, nebo já nevím, co se s tím dělá. Že se to bude pálit, pohřbívat, nebo se to bude oblékat do nějakých šatů a vystavovat třeba někde ve výloze, v prodejně oblečení, prodejna oděvů. Tak kde jsi? Wilcox!
Šňupal si koks? Vypadá to tak podle těch lícních kostí. Ty fettuccino jeden. Uchop to, kurva. Jsme tady s tím se trošku, vole, domluvit. Nasadit na kolejnice. A zavřít. Dobrou noc, Ville. Willkommen. Pa Andrade. Oh, fuj. Jo, to je ta bába. To je ta bába plesnivá. Ne! Takhle brzo. Klidně vrátím zpátky, když se ti to nelíbí. Tohle je právě to. My už jsme to hráli teďka v neděli na hororovém streamu se Stanem. Ale ta hra je právě tak dobře udělaná, že pokaždé, když ji hrajete, tak ty jumpscary a strašidýlka přicházejí jindy. Odinut. Můžeme si vyvětrat. Trošku se nadýchat čerstvého vzduchu, aby nám tady nešiblo. Já se mezi tím napiju. Věnčko, cigánek, chardonnay, patronogama se slevový kód 15%, pokud budete objednávat. Dobrý, vrátíme se sem. Když se mě teda moc nechce. Já hlavně jako nevím, kde je spínač. A tady. Tady máme pecival, takový kremační pecival pěkný. No, naložíme tady tuhle starou svini. Tak poles. Je celá dobitá. Jak z dobytčáku, kdyby dojela. All right, let's check you out. Tak. Mrkneme do kompu. Dobrý den. Jo, tady máme vysvětlené to, co máme dělat. Prva ohledáme tu mrtvolu. Tady vidíte ramena, kolena, palce. Podíváme se, co je kde špatně. Nějaká modřinka nebo kůsanec od komára. Zapíšem to a následně to natáháme do počítače, aby jsme měli report. Takzvanou reportáž. A kurva! No tak, abych řekl pravdu. Moc se mi tam nechce chodit. Nejsou tady, tady nejsou dveře, že? To já nemůžu zavřít. Tam jsou dveře jenom na konci té chodby kurevské. No dobré. Máme ten clipboard. Takže se jdeme podívat na tady tuhle malebnou, smrdutou mrtvolku. Lehce zarotujeme a tady vidíme modřinku, takže zapíšeme pěkně. Pokud jsou tady z vás nějací budoucí márniční jezdci, tak určitě máte se co učit. Tady nějaké šrámy, nevím, jestli je to nějakého zvířete, nějaké grizzly. Ju poškrábalo, nebo si to udělala sama, hnáty křivé. Na nich nic. A z druhé strany máme opět nějakou popáleninu, nevím, jestli od doutníku, nebo co to. No a tady nějaké pihy, ale to asi nic. O! To je nějaká velká piha. Tak to bychom měli. Pěkný pupek. Na to, jak si stará kurva. Na cecku kůsanec. V uchu nějaký ucholář, že by byl. Nevypadá to. Vycentrujem. A to máme hotové, takže to zapíšeme do počítače. Tak, paní se jmenuje Pia Andrade. 82 let. A teďka zaznačíme ty jednotlivé ranky a popáleniny, škrábance jako kotiny. Proč to nejde zapsat? Jo, já dám R, já jsem debil. Dobrý. Ještě ne, co? Jo, na hlavě jsem našel nějaký shit. Hotovo, odkašláváme. Se to tiskne. Zdá se, že nám tady nikdo nestraší. Jo, vidím něco! To čekal. Zavíráme, zavíráme krám. Tak, následně náš report založíme zde. Time to embalm. Tak, a jdeme balzamovat. No, reportáž je hotová. Ještě bych za sebou zavřel. Teďka musíme namixovat fluid balzamovací do této pumpičky. Takže začneme. Tak, humensand máme tady. Tak jeden humensand. Toto jsme nepotřebovali. Au, kurva. Formaldehydoš.
šubotam. Glutaldehyd. A poslední byl ten metanolek. No a ten je kde? Metanol. Ne, ne, bábo, ještě nestávej! Ty pičo, kámo. Já jsem vám zapomněl říct opět, dámy a pánové, že natáčím. Ve dvě ráno, no ve dvě ráno jsem se rozhodl, že vyrazím ze svého příbytku natočit tuhle skurvenost. Já úplně nevím, jak vyřešit tuhle situation. Bábo, co kdyby jsem ti otevřel, no, no tak ti neotevřu, kdyby jsi zlehla zpátky. Já bych sem dodělal svoji práci a byli bychom všichni šťastní, už zmizela. Dobrý. Ale co tu bábu, vole? To si vás můžete opustit, tenhle prostor, tady se nedá pracovat, když nám tady tak straší. Jinak ta postava s těma červenýma očima vypadá trošku jak Mothman, o kterém jsme mluvili v nějakém mém videu o top 5 monstrech, nebo něco takového jsem natáčel. Já nevím, no, co tak vím, tak jediný způsob, jak se zbavit této strašidelné pasáže, je se jednoduše rozběhnout vstříc svému strachu. A je to. Jenom se to zaprášilo. A bába, ty už si pojď lehnout! Ona tam usnula. Do prdele. Já zavřu a ty si lehni. Jo? To se zamklo. Ale mám klíč. To není on. To není ono! Jo, už se zamklo i tady, tak to je super. Hurá. Ještě si to ale přeložíme. Záblesk ohně a popel z masa budou ohlašovat příchod mého domu. Šajte. A je. Nějaké halucinace. Zpět v našich vzpomínkách. Kam mám jít? Miss Owens. What? Younger Rebecca. An increase for you, so that's 300 milligrams now. Let me know if that's what... Thank you so much. I don't care about anything. Stop by! Get me out of here! They're gonna... Please, just... They're gonna kill me! Stop it! I'm sorry. Hádám, že tahle pasáž, kde byla prý slyšet nějaká mladá Rebeka, což jsme my, mluvilo se tam o nějakých lécích, miligramech a kokotinách, tak značí, že nejsme úplně asi zdravým jedincem mentálního rázu a máme za sebou nějaký ten průser, což nás možná motá do těchto démonských šlamastik. Ale to se všechno dozvíme třeba v té plné verzi. Nebo ne, třeba, ale asi určitě. Páně! Bába už leží! Nevím, o co tu běží. Tak. Nařízli jsme krk. Teďka bychom tam měli vrazit nůžky. Normálně, vole, nůžky na nechty. Se kterým asi stříháš nechťáry, vole, ráno před školou. Tak jich vrazíme přímo do krku. Dobré chutnání přeju, dobré chutnání. Jestli někdo žere u tohoto videa, což bych úplně nedoporučoval. Následně nějaké ty hadičky. Pro tady tuto rybičku. Neposednou. Šup. Podívej se na to. Vodní chlazení jak na tvém skurveném herním počítači, co ti koupil tata za dobré vysvědčení. Jedem. Hotovo, odkašláváme. Ježišmarja. No tak to nám ještě scházelo. Zase někdo za oknem?
Není. Tak jo. Baba je vysátá. Tohle si nech, tohle taky. Hotové, zašité. Co dál? Jo, teďka musíme naplnit její bruchabol nějakou speciální tekutinou. Aby vypadalo, že něco snědla před pohřbem. Jo, tohle je ono. Myslím, že jo. Jehlička. Ano, ano. Vrazím to do tebe, ty svině. Tak. Už se to pěkně plní. Přesní dávku. Neboj se, bábo, budeš jako nová. A už nebudeš muset nikoho strašit. Trošku s tím zakvedláme. Ať to není jenom na jednom místě, ta výplň. Jako to je dobrá práce. Kdyby mě krachl YouTube, tak si myslím, že bych byl mortuary asistent jak vyšitý. Možná bych to trošku chlastal, ale to by se dalo přežit. Ti mrtví může to stejně jedno, jestli jich pobluju nebo poseru, pochčiu. Je to sice znesvětění, ale fuck it. O mrtvých jenom v dobrým. To je heslo každého dobrého mafiána. Hotovo! Jo, teďka vyčistíme pumpando. A to se dělalo... Jdi do hajzlu na nolífe! Mrtko! Vůbec se nezapínej. Na dnešní video jsem tu kokotinu vypl a teď se tady bude zapínat, vole, po půl hodině natáčení. Fuck you! Tak, floor clean! Co? Vyrypla si šušeň na ten prst. Mám tam jít? Pojedeš se mnou? Ne. Jsi nádr, bábo. My se zase musíme postavit naší minulosti. Tomu, jak jsem se na škole v přírodě pochcal a posral. Je to tak? Bůh nás opustil, prej. Obrácené kříže. Další zvrácenosti. To už jsem četl. Tak Bůh nás opustil, ale já jsem tady. Tak opustil nás nebo ne, ať si to rozmyslí. Tam někdo je, tam zas někdo je. Tak můžu to konečně vyčistit. Je to. Čistíme, čistíme. Počkáme, se to vyčistí. A pak už zbývá jenom tady tuhle plesnivou bábu šoupnout zpátky tam, kam patří. Chrápat. Tak, máme hotovo. Proč jsem tu body tu storage? Tak jedeme, babi. The door is open. The four seals have marked my coming. The halls of Satan echo my return. I am here. Můžu jít domů, prosím. Dobře. Can my name be so far from reach? I bear no mark. I suffer no bondage but this rotten, weak, pathetic corpse. Look at me! Look at this pitiful flesh I am servant to. Na co jsem to dělal, tu prácu? I have my prize. Už to z ní leze, jak z chlupaté deky. Ďáblovo osidlo. Oh, kámo.
Nějaký Slenderman černošský. Moc kvalitní práce, Darkstone. Coming Spring 2022, už je to venku, jak jsem říkal, už mám zakoupenou plnou verzi, takže pokud se vám tohle videjko líbilo, určitě podpořte palcátem do prdele přímo nahoru, dejte členství, dejte komentář. Prozatím se s vámi ale loučím, mějte se hezky. Ještě tady na závěr máme nějaký pozdrav pro naše členy druhé a třetí úrovně. Jmenovitě je to Liker.cz, Arm John, Josef Jílek, Michal Šmatera, Milan C92, který také přispívá přes tlačítko díky, díky moc, a Polib mi naleštěnej zadek. Já se loučím, užívejte večer, nebo ráno, já nevím, co děláte teďka, když se na to díváte. A uvidíme se zase v nějaké márnici, dámy a pánové. Posedlé démonem!